vás všechny zdravím. Mě tady někdo píská za oknama, takže tady psi nejvíc štěkají, takže se omlouvám za uštěkaný začátek a zdravím vás dneska všechny u streamu. Jsem zvědavá, kolik nás tady je. Ticho! Pš. No prostě tam někdo píská. Doufám, že nikdo nepíská na mě a že tam píská jenom na nějakýho psa. Ticho. Tak co, jak se máte? Už to tady lítá, už nás tady je skoro 30. Všechny vás tady vítám. 33, ty brďo. Je tady se mnou jako vždycky Čiko, je tady Čenda, je tady i Skotinka. Dneska vám o ní řeknu, jak to s tou holkou vypadá. Ježiš, dneska to zase bude. A už jde Skotinka se ukázat. Ano, počkej, Čiko už se předvádí. No pojď, tak už tady máme i Skotinečku. Nazdar, Skoťáková, pozdrav všechny. Je dost možný, že to je dneska poslední stream se Skotinkou, ale k tomu se ještě dostaneme. Fúha, už vás je tady 61, já vás všechny Skotinek toho. 69, ty bláho, co blbnete. Všichni vás vítám, díky moc. Tudo. Ano, máme radost, máme velikou radost. Možná jste si všimli, že tady proběhly lehké úpravy a mám to tady trošku vyzdobený. Mám takhle za sebou nový poličky, mám tam svíčky a úplně nahoře. Tady mám fotečku mýho prvního pejska, kterýho jsme měli. A tohle z toho je... Čekejte. Tohle je Chester, to byl můj chameleon. Ty jo, fakt koukám, kolik vás tady je. Vítám vás všechny, děkuju moc, že na mě koukáte. A vrhneme se na dnešní pokec. Zdravím vás všechny, je vás tady hrozně moc. Doufám, že to všechno funguje tak, jak má fungovat. A o čem si budeme dneska povídat? Je to vlastně první stream v tomhle tom roce. Měli jsme chviličku pauzičku. A ráda bych vám pověděla něco k novým videím. Hodně jsme řešili teď toulavý tlapky, psali jste mi hodně komentářů. No, potom bych vám taky ráda řekla něco o Skotince. No a uvidíme, kolik bude hodin, až proberem tyhle ty dvě věcičky, tak se potom s váma domluvím, co byste rádi, buď se budu věnovat chatu, nebo mám připravený nějaký další věci. Takže se na to můžeme vrhnout. Tenhle ten stream se jmenuje Dnes dáme 6000 odběratelů. Chtěla bych hrozně moc poděkovat všem, který teď poslední dobou koukají. Protože nevím, co se děje, ale každopádně poslední dva dny Psí magazín neskutečně začíná mít velkou sledovanost a chci vám za to všem poděkovat a vítám tady všechny nováčky. Ten chat jde neuvěřitelně rychle, ale vidím, že tady jsou i starý, dobrý, známý tváře, který tady vítám a jsem hrozně ráda. Lea píše, ahoj, pamatuješ si na Skubyho mazlíčka v plenkách, tak má nový domov, nás. Wow, Leo, no tak to mám ohromnou radost. Samozřejmě, že si pamatuju na Skubyho, protože jsem Skubyho natáčela, i jsme ho měli na jedné akci, tak to mám strašnou radost, tak to Skubíska moc pozdravuj a děkuju, že jste ho adoptovali. Vystačím zírat, kolik nás tady je, krásných 80. Děkuju moc za vaše odběry, za vaše lajky. Já jsem právě chtěla říct, že právě se divím, protože když jsem koukala teďkon na statistiky, tak Psí magazín, já jsem si to teď tady jenom tak otevřela, tak teď jenom plácnu, jo. Tady třeba 18.12. se přidalo 15 odběratelů. Další den jenom 7, další jenom 1, potom 21. 5 a vlastně přidávalo se mi v průměru 5, 10, někdy 15 lidí. Ale po novém roce to začalo jakoby narůstat, že už jakoby od 3.1. to bylo 36, 22, 35 a teďkon 11. to bylo 71 odběratelů a 12. dokonce 105. Koukala jsem na to, co se děje, odkud vlastně se ty nováčci berou, tak je to z různých videí, je to i z toho vyjádření z toulavých tlapek. Takže vás tady všechny nový vítám a doufám, že se vám bude na Psím magazínu líbit, že vás budu bavit, že se dozvíte něco novýho a že to i pro vás bude trochu poučný.
trénink, kde si píše Easy Name, jsem ráda, že je konečně stream. Karin, tady je strašně moc lidí. Jo, je tady hrozně moc lidí. Skautka, hlásí se tu nový odběratel. Zdravím tě tady, Skautko, jsem hrozně ráda, že jsi přišla. Zuzana, Čiko je nádherný pes. Aneta, já jsem k Vánocům dostala pejska. A jakýho, Aneto? Verča Game, ahoj, Petra, jsi super, Verča. Pardon, dneska to bude veselý. Jak mám odnaučit na procházce pejska, aby netahal? Mončo, to je na dlouhý vyprávění. Každopádně ráda bych na stream brzo vzala psího kouče, takže vydržte a brzo se můžeme věnovat týhle problematice. Protože já zase nejsem takovej kinologický mák, abych to tady... Já nevím, co s nima dneska je. Tričko stojí 350 korun. Ty vrtíš ocáskem. Čenda tady přišel vrtět ocáskem. Čendo, mám tě pozdravovat od lidiček. Některý tě neznají. Tak vy, který neznáte mý pejsky, tak bych mohla pro začátek udělat malý představení. Vy, který už koukáte, tak vy určitě prominete. Tak, tohle je Čeníček, toho mám 5 let, je to nalezenec, dostal se ke mně do dočasné péče a už jsem si ho nechala. Je to kříženec a je to hrozný Ero. Čiko, pojď sem. Druhý je Čiko, to je brabantík, budou mu 30. ledna, mu budou 2 roky. A zdravím novýho odběratele, ahoj, perte to tam, pojďte, ať to dáme. Čiko je papírovej brabantík, dokonce měl teď i nějaký úspěch na výstavě, takže mi dělá radost a chtěla jsem hrozně dlouho nějakýho pejska se spláclým čumákem a vlastně Čiko už je takovej, já říkám, sportovnější a zdravější verze mopse nebo francouzskýho buldočka. Jo, takhle mu Čenda vždycky volizuje očička. Zdravím, další odběratel, sype se to tam, díky moc. No a pak je tady s náma Skotinka, jak některý možná vědí, tak já dělám dočasnou péči, což vlastně spočívá v tom, že aby pejsek nebyl v útulku, protože některým třeba ani nemůžou být v tom kotci, nebo takhle. Číko. To víš, jo, ano. To víš, jo, řekni jim, nech toho. Já mluvím, teď já. Takže vlastně si takhle beru občas pejsky do dočasné péče, a máme tady právě Skotinku. A o tý bych asi dneska začala povídat jako o první, protože mi to přijde takový... mám chlup v puse. Nejvíc důležitější, doufám... Jenny, je, Kája streamuje a já mám zrovna čas. Ahoj! No, moc zlatý nejsou, někdy pěkně zlobějí taky mý pejskové. Píše Martin, milujem tvoje videa a tvoji tvorbu. Kolko stojí tričko v eurách? Martine, to bych musela přepočítat, ale momentálně úplně prodej triček. Kdybyste mi napsali na e-mail, tak se domluvíme, ale mám teď spíš holčičí, klučičí budou po novém roce. Děkuju moc, děkuju vám moc všem za odběry. Schválně mrknem na stav. Já si to tady hodím. Kolik nás tady vlastně teďkon je, kolik máme odběratelů. Takže kouká krásných 63 lidí, bomba. Děkuju, je to nádhera. Hrozně dlouho jsme čekali, kdy se streamy dostanou na 50 lidí a v poslední době jich kolem té 50 bylo a tohle je nádherný číslo, takže já mám ohromnou radost. Takže je nás tady 5939, takže chybí 61 lidí, hustý. Mám ráda husky, já mám ráda všechny pejsky. Netuším, kde je Štefan, netuším. Psí svět, nádherný obrázek, chtěla bych se ho nějak uložit, nechceš mi ho poslat nějak na mail, protože mě to z toho Instagramu, nebo na Facebook, mě to z toho Instagramu, či na mi olizuje ruku, mě to z toho Instagramu nejde... uložit. Zdravím Simple, ahoj Dixie, další je tady, 73 nás tady je.
Klára Šepková, tvé videa jsou nádherný, děkuju moc. Tak, já bych se vrhla na tu Skotinku. Vy, který cukrmoučka, ahoj, zdravím, tyho, to je super. Já ji zavolám a povíme si vlastně, kdo je Skotinka a jak to vlastně vypadá s jejím odchodem do nového domova. Takže, Skoty. Čenda se mi tady drbe. Skotinko, pojď se ukázat ještě. Pojď, pojď tady, ne Čendo. Pojď nahoru, stávej, nesmí si lát, tady je to nízký. Pojď ty mám pačky, nemíčky, ale nevrč. O, neboj se, nikdo ti nic neto. Takže to, tohle to je mazlivka Skotinka. No. Je, teď je. Čenda schodil, Čení, jdi. Je, já jsem si tady udělala kafičko. Počkejte, počkejte. Tak, mě schodil myš, oni jdou zadem. Aby, když nebudu to. Takže tohle je Skotinka. Skotinka se dostala vlastně do útulku Voříškov, kde ji odložili její páničkové, protože měla nějaký zdravotní potíže, které vlastně vypadaly tak, že měla půlku těla úplně holou, takže měla zadek prostě úplně bez chlupů. A oni neměli prý peníze se o ní starat, byla i taková hubenoučka, a protože se musela často koupat, aby se jakoby vyléčila, uzdravila narostlý znova ty chlupy, tak i bylo lepší, aby šla do dočasní péče. Takže vlastně, Čendo, nekousej to, nech to. Takže vlastně, nech to. Pardon, jen tady zloběj, dneska fakt zloběj. Ne, neodchází, buď tady s náma chviličku. Vydrž tady s náma chviličku. Jo, ať tě lidi vidějí, když o tobě povídám. To je takový férový od tebe. Já vím, že ty bys šla tamhle žužlit vedle. Takže se vlastně dostala ke mně do dočasní péče. Už je u mě nějaký ten pátek teda. Vlastně už před Vánocema měla vážný zájemce a měla odjet do nového domova, ale bohužel to nakonec nevyšlo. No a vlastně ona na to, že je to úplně skvělej, bezproblémovej pejsek, úplně miloučka, krásňoučka, ideální věk, vykastrovaná fenečka, tak prostě nějak s tím výběrem těch páničků měla nějak smůlu, pak tam byla další paní, ta to zrušila kvůli tomu, že jezdí od jara na podzim na chatu a že mají blbej plot. Tak jsem to jako nekomentovala, nebudu se k tomu vyjadřovat. Myslím, už je chlupatá, je už strašně moc chlupatá, já už jsem jí musela jednou dokonce ostříhat, já bych vám jí, počkejte, já bych jí nějak jako nadzvedla, abyste to viděli, ale je nejvíc chlupatá, vidíte, že ten zadek má tmavší než předek, jo, ale už je hodně chlupatá, dokonce jsem jí teď musela stříhat, protože už jí to zarůstalo do očí a neviděla přesto, takže vlastně s těma zájemcema to nevyšlo. Teď jsme měli, v týdnu jsme tady měli další zájemce. Tam to bylo takový, jako že měli hodně aktivní holčičku a no, je to taky na delší vyprávění. A dneska tady byla starší paní, taková jakoby aktivní důchodkyně, čerstvá důchodkyně, která má velkou rodinu, plnou dětí, protože Skotinka úplně miluje děti. A hrozně ráda by jako bych byla, aby měla u někoho u to. No takže vlastně paní chtěla nějakýho parťáka, že má jakoby kočičku a má jednu starší kočičku, která je nemocná, takže to vypadá, že brzo umře. No a chtěla by takhle jakoby parťačku na procházky do parku a takhle. No, takže se jí Skotinka se jí strašně líbila. I paní se Skotince strašně líbila. Hnedko ní vítala, vrtěla vocáskem a fakt to bylo takový hezký shledání, akorát jediný, co ta paní říkala, že jakoby spíš uvažovala o starším pejskovi, ale tak věděla, že jí jsou zhruba 3 roky, takže jako to si myslím, že by problém být nemusel. A pak říkala, že si myslela, že je trošku menší, protože Skotinka už má takových 6 kilo, on je to takovej jakoby na mnoho lidí působí jako Yorkshire, ale je to takovej větší Yorkshire. Takže je to takový vesnický tajemství, Skotinka má krásně křivou hubičku. Kluci, nechte toho. Já už ji pustím, protože jí se to evidentně nelíbí, jak ji držím. No, takže zítra si máme s paní zavolat a pokud to teda všechno klapne, tak by Skotinka během příštího týdne odjela do nového domova.
Takže tenhle ten víkend snad už konečně všechno dopadlo dobře v tomhle tom. Dokonce i vy, který jste mě možná sledovali, tak jste slyšeli, že prodávám auto, tak bingo, Jarda dneska taky odjel do nového domova, adoptovala jsem auto. Takže nechte toho. Takže jsem hrozně ráda, protože... nechte toho. Oni zase kraví. Čendo, opatrně, opatrně. Oni prostě blbnou. Ne. Št, nechte toho. Oni si prostě hrajou, no. Martin se ptá, jak se paní Oskotince dozvěděla? Hele, vůbec netuším. Je z Prahy, tak asi hledala útulky v Praze. Ježíš, čečení, co to hrabeš? Co hrabeš tu deku? Co hrabeš tu deku? Počkej! Čendo! Pardon! Ježíš, já se z nich dneska asi picnu. Ne, počkej, ne, ne, ne. Já mě úplně oslintal. Blanko, mám se parádně, doufám, že se máš taky dobře. Andreo, co jsi dělala, že máš zlomenou nohu, prosím tě? Ano, bydlím v Praze. Proč je u někoho takový ten klíč? To znamená, že je správce. To jsou mý správcové. Ježiš. Kaitlin píše. Ahoj, mě se ztratila čivava. Možná si ji mohla vidět na Facebooku. Taková černobílá. Já si myslím, že ji někdo nechce vrátit. Kaitlin, pošli mi na Facebook. Mám na facebookové stránky Psi magazín. Pošli mi nějaký letáček, já ti ji nazdílím, aby se třeba trošku pomohlo tomu, aby se našla. Renča, já bych si dala pizzu. Já jsem si tady připravila pomelo. Zkušené s vypetem a zimou, Jenny, to bohužel nemám, ale u nás tady vídám vypety a jakmile se trošku ochladí, tak mají oblečky. Peťa, já jsem jel vlakem a když jsem čekal, tak po kolejích běhl nějaký pes, ale měl obojek. Ježišmarja, snad pejsek bude v pořádku, nezajel ho vlak. Martin Matějovský, ahoj hezký psi, ahoj, ahoj, kolik nás tady je, jsem zvědavá. 65, wow, pecka. Super. Tak, chvilinku s váma pokecám na chatu a pak se vrhneme k těm, kdyby zrekapituluji, co se dělo. A pak jsem si říkala, že bychom se dneska mohli podívat do inzerce, a nebo jste mi hodně psali ohledně Denisy, že zase týrá psy, tak uvidíme, můžete mi to psát do komentářů, co by vás zajímalo víc. Let's play, zdravím! Michaela píše, jsi super, my máme čivavu. Míšo, díky, super, já jsem tady jednou měla dvě čivavy v dočasné péči. Já jsem taky mám, píše Blanka, já se taky mám dobře, mám radost, že jsi mi odpověděla. Jsem velká faninka, v březnu si budu pořizovat fenku. Tak to máš za chvilku březen, i když ti to bude asi teďko, nebude ti to utíkat. Tak hlavně hodně štěstíčka s novým pejskem. Nemám maltézáka. Zdravím, Nicky Wolf, zdravím. Líbí se ti nejvíc mops, brabantík, grifonek nebo buldoček? Tyjo, Aneško, to je těžká otázka. Ještě jsi tam mohla přidat anglickýho buldoka. Hele, asi ze všeho nejvíce mi líbí ty grifonci a brabantíci. Ale upřímně jako mezi grifonkem a brabantíkem, některý se mi líbí víc brabantíci, třeba s barvením, a někde se mi zase líbí víc grifonci. Dneska jsem viděla nádherného takového černého grifonka, štěňátko, a měl ty fousky, byl úplně nádherný. A buldočci se mi taky strašně líbí, mopsíci se mi taky strašně líbí. Ale třeba, mně se tyhle psi prostě všichni strašně líbí, ale třeba brabantíka mám právě z toho důvodu, že je to takový sportovnější pejsek, že je malej a že by nemusel trpět na ty nemoci kyčlí a takový ty dýchací potíže a tak. Zdravím Zuzi, která teďkon přišla. Eva píše, já jsem teď přišla, neboj, dáme těch 6000 určitě. Já si myslím, že je dáme nejpozději zítra, ale jako kdybychom je dali dneska, byla by to paráda, ale
ale uvidíme. Tak, já se tady šoupnu, abych líp viděla na vaše komentáře. Píše Lenka, doufám, že se ta paní rozhodne, že si vezme skotinku. My chodíme s mamkou do útulku a miluju to tam. Hrozně ráda tě sleduju a líbí se mi, co děláš pro pejsky. Děkuju za hrozně milou zprávu, Lenko, děkuju. Martin, jaký máš názor na lidi, který trápí psy? Můj názor je, že to jsou idioti, proč to dělají? Martine, já si myslím, že ty lidi jsou nemocní, že za to možná asi ani nemůžou a že by se měli léčit. A taky by měli být určitě velice tvrdě trestaný, což si myslím, že je v téhle republice problém. A že za to jsou málo přísné tresty. A kdyby se to víc řešilo, jak po té psychologické, tak po té trestní stránce, tak si myslím, že by se to mohlo moc zlepšit. Blanka, můžeš mi poradit, jak být úspěšná na YouTube? Blanko, nemůžu ti poradit, protože já úspěšná ještě nejsem, ale v momentě, kdy úspěšná budu, tak ti moc ráda poradím. Já vlastně mám teprve vlastně jakoby začínám, by se dalo říct, nebo dělám YouTube, streamuju teď teprve první rok a to je teprve chvilka, takže ještě takhle jako... takže tak vlastně. Uděláš speciál za 6 tisíc? Udělám speciál za 10 tisíc. Nechceš streamovat na Instagramu? Hele, možná někdy zase streamnu, ale... Nazdar Tome, zdravím tě, ahoj. Jo, Andrea ještě tam psala. Jo, Simple píše inzerce, děkuju. Petra se má ptá, jestli... mám ráda kočky. Já další názory na inzerci. Super, děkuju, to jsem ráda, že píšete. Ahoj Davide, mám se parádně, akorát končí víkend a netěším se, že mě čeká práce. Eliška, je super, že se někdo stará o pejsky. Já bych také chodila do útulku nebo je zachraňovala jako ty, ale mám také dva psy, který by to asi nezvládli. Eliško, já mám taky dva psy a když jedu do útulku, tak je prostě nechám doma. Třeba já tady v Oříškov mám relativně kousek, takže tam se dá zajet a jsem za 4 hodinky zpátky a mý pejskové v klidu doma počkají. A máme tady první ohlasy o Denise. Vy, který nevíte, tak řešíme, jestli se podíváme na inzerci anebo na Denisu. Jaké zvíře úplně nesnášíš, se ptá Kristýna. Kristý, to je těžká otázka, protože já jsem jako víceméně velký milovník zvířat a je hrozně moc zvířat, který mám jako fakt ráda, jako třeba opičky, úplně miluju opičky, psy. Mám ráda kočky, králíčky, křečky. Chovala jsem už snad všechno možný a nemožný. Mám tady dva sklípkany, mám rybičky, měla jsem pakobylky, strašilky, šneky, mloky. Krevety. Takže jako, dobrý téma. Martinek, hlavě proti zdi se dostanem. O tom budu mluvit za chvilinku, než se dostanem k té inzerci nebo Denise. Ježiš, co jsem to říkala, teď jsem si přečetla ten vzkaz a úplně mi to vypadlo. Na co se to ptala? moderátory zatím nepřijímám, moderátory máme. Líbí se mi chrti. Hezky, Simple, vy jste si adoptovali Yorka z Dogpointu z toho, co byl teďkon? Ten poslední tam? Jaký plemeno psa máš nejraději? Mám nejraději všechny, co mají spláclý a vytahaný drštičky, čumáčky, slintavý a samozřejmě křížence a pak všechny ostatní. Miluju koně, Nelo, jezdím na koních. Od malinka jezdím, dokonce jsem jednu dobu jezdila i neoficiální závody v parkouru. A nedávno, ale bohužel, se přestěhovala kobylka, na který jsem jezdila, takže budu jezdit někde, teď budu schánět ježdění jinde. Evo, děkuju moc, hypuje to tam Evča, díky moc. Zuzana Kurzová, co se tady bude dnes probírat, jsem trochu mimo.
Ahoj Zuzi, už jsme probírali, že tady mám v dočasní péče Fenečku. Ty, kteří mě sledují dlouho, tak sledují její příběh. A vlastně za chvilku se pustíme do toho, co se dělo od poslední doby, co jsem streamovala. A v momentě, kdy tohle probereme, tak se vrhneme na inzerci, na bazoš. Mrknem, co tam bude za inzerát, řeknu na to nějaké své názory. A nebo možná, když bude víc ohlasů, tak se mrknem na Denisu, která kopíruje můj název psího magazínu a bohužel na tom psím magazínu evidentně týrá psy. Takže uvidíme, na co mrknem. 65 nás tady je. A už nám chybí jenom necelých 60 odběratelů, jo? Aktualizujem. Jo, 59, je to tak, super. Wolfík, Kaj, zajezdíme si někdy spolu, no jasně. Já teď počkám do jara, na přes tu zimu to dobrovolně tentokrát vzdám. A na jaře bych chtěla zase začít jezdit. Všechny vás zdravím do videa. Přesně, psí svět, čím je pejsek divnější, tím je hezčí. Taky mám ráda takovýhle pejsky. Caitlin, ještě stále kopíruje, vždyť ti můžeš nahlásit za zneužívání identity. Jo, furt kopíruje a můžu ji ohlásit za kopírování ochranné známky, ale nějak se mi to nechtělo řešit. Jak dlouho už je u tebe Scotty? No, Aneško, já tuším, že už je to více jak 2 měsíce. Jenny, Kájo, víš, co je na tobě lepší než na Sáře, že se tu bavíme o psech a ne o prasárničkách, takže tu asi vydržím, dokud neodpadnu únavou. Tak Jenny, taky jsme na psím magazínu a tady se bavíme o psech. I kdybyste třeba někdo chtěl ptát na nějaký jiný věci, tak já to většinou zaoutuju. Občas vám na nějaké drobnosti odpovím, třeba když se ptáte na moji školu, ale tohle bych tady chtěla striktně dodržovat, že psí magazín je psí magazín a že se tady bavíme hlavně o pejskách. Mám ráda želvičky, jsou roztomilí a někdo se ptal, jestli mám ráda myši, tak myši miluju, měla jsem potkany a měla jsem i myšky. Tak, teď jsme měli výpadek, koukám malej. Ale už to zase jde. Už nám to zase jde, dobrý. Možná jste to ani nezaznamenali, nebo já jsem to zaznamenali. Skotinka je voříšek. Chodila jsem na koně do kovár ke Kladnu. A oni právě ve Voříškově mají takovýho pěknýho hucula, tak přemýšlím, jestli nebudu chodit tam. Denisa je blbá, souhlasíš? Hele, tomu se snad lepší nevyjadřovat. Karolína Moučková, kolik máš pejsků? Já mám svý 2 pejsky a teďkon tady ještě jednoho v dočasné péči. Mám pro tebe dopis. Andreo, adresu máš v popisku videa, takže jestli pro mě máš dopisek, tak ho můžeš poslat tam. Psí svět, já tam minule se Sárou nebyla, protože se mi to nechtělo přihlásit. Hele, mě to taky někdy blbne ten Twitch. Jenny, znáš kanál Ako se psom? Objevila jsem ho nedávno a slečna je super. Hele, neznám. Můžu tě poprosit mi to poslat na Facebook do zpráv, že bych mrkla. My dog Dixie, kolik umí kluci triků? Já cvičím hodně, takže umíme 45, jinak tímto se nechci vychloubat. No, Dixie, já bych hrozně ráda, aby kluci uměli víc triků, ale upřímně trošku to zanedbávám. Nedávno jsem naučila kluky jeden novej, a to mrtvej pejsek, takže vlastně umíme, Čiko umí sedni, lehni, umí stát na výstavě, umí přiběhnout na zavolání a umí teda mrtvýho. A Čenda ten umí taky sedni, lehni, mrtvej, umí hop, umí vyskočit, jakoby udělat otočku, a pak ještě umí chodit slalom mezi nohama a taky na přivolání. Ale to je tak 50 na 50. Uh,
Mám doma fenku, byla týraná a chovaná v kotci. Potřebuju otázku, za jak dlouho se zahojí vydřené rány mezi žebrami. Hele, Korky, může to trvat klidně i čtvrt roku. A upřímně třeba doporučuji to, si na to zkusit i třeba občas máznout nějakou mastičkou, která je třeba nějaká hojivá a jakoby pomáhá k regeneraci té srsti, aby se to líp hojilo. Lesem se psem neznám. Jak poznáš správná holka, že je pes nemocný? Že většinou není tak akční jako normálně. Kaj, mám dotaz ohledně dočasek. Můžu mít i dvě dočasky, děkuji. Hele, já si myslím, že pokud na to máš čas, prostor a podmínky, tak můžeš mít klidně i tři dočasky. Máš nějakou zkušenost s rybičkami? Mám zkušenost s rybičkami. Mám tady akvárko zhruba tři roky. Dokonce to u mě začalo úplně jako tak neškodně, protože kamarádka si pořídila ty bety a omylem k samečkovi pořídila dalšího, takže se nesnesli, takže mi ho dala. No a mně se stalo úplně to samé, jenomže jsem ho neměla komu dát, takže jsem rozdělila dvě akvárka. Pak jsem zjistila, že to malý akvárko se blbě čistí, že je lepší pořídit větší akvárko. Když jsem měla velký akvárko se 4 betama, tak jsem k tomu přidala další rybičky. A určitě můžete sdílet, budu jedině ráda, děkuju moc. A vlastně tak se to stalo, že už mám několik let akvárko plný rybiček, mám tam paví očka, mám tam toho beťáka samce, mám tam neonky, ancistruse, pak něco, já mu říkám pan kapr, a tetry červenohlaví. Takže to jsou moje rybičky. Mám dotaz, mám sheltry, sheltry trochu mi přerostl. Myslíš, že má cenu chodit s ní na výstavy, jestli mi ji uchovní? Hele, to se zkus zeptat ve skupině sheltry, ale třeba jo, třeba ne, to ti nepovím. Tomuhle já zase tak strašně těm chovatelským věcem nerozumím. Jak poznat z inzerce, že jde o množírnu? Jitko, mrknem na to. No, jelikož už tyjo, toto letí. Já se teď vrhnu chviličku, že bych vám pověděla, co se vlastně od posledního streamu dělo. Ráda bych to dneska všechno stihla říct do 10 hodin, tak uvidíme. Já si to tady naklikám. Už jenom 58. Už jenom 58. Takže, poslední stream byl, tyjo, my jsme měli poslední stream před měsícem, toto letí. Mezitím bylo vlastně 5000 uživatelů, za to jsem vám už děkovala a vyšlo k tomu nový video. A byli jsme na psí vánoční besídce. No a potom jsem natočila jedno video a to je video, který se jmenuje Co se děje v toulavých tlapkách. Škyt. Zajímalo by mě, napište mi prosím vás do komentářů, jestli jste viděli tohle video, který jsem komentovala. Aneta, jo, pojďte na 6000 odběratelů. Ticho. Čiko, noh do toho. A vítám tě, další, takže už jenom 57, děkuju. Anet, už povídáme 40 minutek, povídala jsem o Skotince, co tady mám v dočasce, jak to s ní vypadá s jejím novým domovem. A taky jsem povídala na vaše dotazy a teď jdeme na videa. Takže, jo, jo, píšete, že jste viděli video. Aneta viděla, Renča, Terka, Kája, Michaela, ahoj. Myslela jsem, že píše. Dobře, tak jo. Máš raději ptáky nebo chrobáky? Mám ráda obojí, obojí, obojí. Mám budku za oknem, ptáčky miluju. A miluju i pavouky. Huh.
jako, no, nicméně prostě se ke mně dostalo video, který bylo natočený, když policie prováděla zásah v toulavých tlapkách. Bylo to proto, že tam údajně hledali kradený psy. Denisa z toulavých tlapek je vyšetřovaná, protože má být údajně s touhle s tou krádeží psů spojená. Říkám, nevím, co je na tom pravdy. Samozřejmě, když na vás někdo, může to být takhle, že když si na vás někdo vymyslí nějaký trestní oznámení, třeba jako, já nevím, kdyby si teďko na mě někdo vymyslel, že jsem mu ukradla koně a že ho schovávám tady dole v garáži, tak prostě se ty policajti musí vlítnout a musí prošetřit to, jestli tady mám koně v garáži. Takže to, jestli se ta Denisa do toho dostala opravdu, jakoby, že s tím měla něco společného, nebo ne, to je ve hvězdách, nicméně já mám informaci v tom, že má být soud a jsem k němu zvaná. Takže mnoho z vás mi psalo, já potom i se vrhnu na nějaký komentáře. Já se k tomu nechci ještě úplně vyjadřovat do té doby, dokud neproběhne tenhle ten soud, protože si myslím, že i když se to vyšetřuje, že to je jakoby i vhodný. Takže, no a na tom videu prostě mě to jakoby opravdu šokovalo, v jakých podmínkách tam bylo. Chci vám hrozně moc poděkovat za mnoho kladných komentářů. Já teďkon na nějakých pár jen tak mrknu. Nevím, jestli to mám seřadit, já to dám třeba od nejnovějších. Je tam dokonce pod tím 153 komentářů, což je neuvěřitelný. A má to video 263 palců nahoru a jenom 17 dolů. Já vím, že to možná bude znít vtipně nebo prostě blbě, ale teď třeba byly přesně volby a pro mě i tohle z toho hlasování u těch videí jsou taky takové volby a jsem strašně ráda, že 263 lidí má stejný názor a dali palec nahoru a jenom 17 lidí dalo palec dolů. Bylo tam i pár negativních ohlasů, mrknem se na to, co jste psali. A další odběratel, děkuju, zdravím, ahoj. Tady například Nela Vránová píše, tohle opravdu není normální. Dobře, ať si ty lidi bydlí, jak chtějí, ale co ty psy, kočky, králíci a morčata? To se mi ani nechce věřit, snad to tedy dobře dopadne. Maki píše, ahoj, chtěla jsem se tě zeptat, co říkáš na vyjádření toulavých tlapek po této kauze. Budeš si k tomu ještě nějak vyjadřovat? Docela by mě zajímal tvůj názor. Maky, jestli teď koukáš, tak se k tomu vyjadřuju. Píše další. Ne, tak tohle podle mě určitě není normální. Můj pes je na výchovu velmi složitý, kouše a taky utíká. Ale zavřít psa do takto malé klícky kvůli tomuto, chápu, že má těch psů velice moc, ale trošku by se jim mohla věnovat, hrát si s nima nebo tak podobně. Já mám svého psa puštěného na dvoře a kvůli němu jsme udělali dvoumetrový plot a do klece ho zavíráme jen když přijde návštěva nebo na noc. Jo, takže to je další názor. Další píše, sakra chudák pes v té kleci, já bych to hned zavřela. To je strašný, skoro jsem se rozbrečela za ty pejsky. Další píše, co ty to žereš, Čiko? Čiko něco ukořistil, něco žužla. Strašné, je dobře, že na takové věci upozorňujete. Jen jsem se chtěla zeptat, mohla bych tvoje video použít na jednu věc do školy? Určitě ano, tam už jsem i odpovídala. Takže já tady teď nebudu číst všechny ty komentáře. Ocitly se tam i nějaký negativní komentáře stylem, že jsem chytrá takhle za počítačem, že jenom sedím na prdeli. Čiko, co žužláš? On hrozně něco sežral a hrozně mlaská. Co to máš? Čem do uhní? Jo, už to mám. Jaký kus. Klacíčku nějaký. Takže v momentě, kdy mi někdo píše,
že jsem nikdy v životě nebyla v útulku a že jenom kecám od počítače, tak pro mě už veškerý jeho další řeči ani nemá smysl číst, protože je to člověk, který mě nezná a ano, já jsem tam v tom videu uvedla mnoho názorů a nebylo to rozhodně video pouze negativní. Naopak jsem tam zmínila, že díky Denise mnoho a mnoho psů našlo novej domov a že mnoho těch psů v tom útulku nebo v tom jejím objektu a i mnoho koček se tam nemají vůbec špatně, to tam taky říkám, ale taky je tam mnoho psů. A stejně tak říkám, že nevím, jak často a jak dlouho jsou v těch podmínkách, jaký na tom videu byly zavřený. Nicméně, nemění na tom vůbec nic fakt ten, že toulavý tlapky udělali vyjádření a že v té době, což mělo být zhruba před půl rokem, kdy to video vzniklo, na tom místě bylo 800, na tom místě bylo 200 psů. Jo, zkuste si to představit, jak zhruba 3 lidi se dokážou postarat o 200 psů. Aktuální stav je ten, že na místě to vypadá velice pěkně, byla tam televize Prima, byly tam záběry těch kotců, který byly na tam těch záběrech naprosto v otřesném stavu, najednou teď tam visejí hezký koberečky a vypadá to tam opravdu hezoučky. A ten stav se snížil. Takže za mě momentálně můj aktuální názor, který já teď k toulavým tlapkám můžu říct, tak jsem ráda, že se s tím něco děje a že už tam těch psů nemají tolik. Zajímavý byl ten požár, nařčení z toho, že tam ta policie vznikla, že chtěla zastřelit toho manžela a takový. Je tam mnoho podivností ohledně financí, z čeho financuje Denisa Středová statek a takovýhle věci. Já samozřejmě naprosto souhlasím s tím, aby když někdo se stará o zvířata, aby za to pobíral nějaký plat. Ale taky chci, aby tyhle ty věci byly transparentní a aby lidi viděli teďkon plácnu. Taková je dobrá organizace, která opravdu funguje a s tak velkou fanouškovskou základnou, jakou mají toulavý tlapky, si klidně může měsíčně přijít na 100 až 200 tisíc. A nevidím nic špatného vykázat například, že dali 80 tisíc za veterinu, 20 tisíc za bydlení, nájmy, prostory, dalších 30 tisíc za krmivo, 10 tisíc za pohonné hmoty a takhle. Moc bych si přála, aby takovýhle spolky, které fungují z peněz dárců, byly transparentní a bylo to vidět, protože bohužel ke mně přišlo i mnoho informací a mám to od lidí, kterým nemám důvod nevěřit, že tam je mnoho věcí v nepořádku, že se tam občas psi porvou, že to tam úplně nezvládají a pro mě je opravdu mnoho těch věcí, které oni říkají, ale stylem, že ona se od té smečky nemůže ani hnout. Co kdyby měla průjem, prostě, jo? Možná to zní vtipně, ale co kdyby najednou jí chytla srajda a zrovna ten její byl na nákupu, tak se jí tam ty psy porvou. Není to pro ty psy nebezpečný, když nezvládají prohlídku, může tam kdykoliv někdo přijít. Takže tohle je můj názor k toulavým tlapkám. Děkuju moc všem za ty komentáře, který jste tomu napsali, jsem ráda, že se na tom shodneme. A určitě bych se tomu dál do budoucna věnovala. Mám strašně moc podkladů, strašně moc názorů. Chtěla bych to určitě nějak zpracovat a trošku se na to zaměřit. Takže dejte tomu čas a bude pokračování. Takže určitě je dobrý nápad čistit psovi zuby. Takže tohle to bylo takový shrnutí, krátký vyjádření k videu o toulavých tlapkách. Já se kouknu, co jsme tam měli dál za videa. Dál tam bylo vánoční video, co jsme dostali. Takže Čiko, tam šustí. Čiko, co tam šustíš? Čiko, a přijde Čenda. Jau, on mi dal ránu.
Takže to bylo vánoční video, takže určitě vy, který jste ještě neviděli, tak se mrkněte. Při vánočním videu jsem si rozbila kameru, ale už funguje, takže je to zase dobrý. Ale v ten moment mi málem klepla Pepka. Bára a koně. Ahoj, co se tady děje? Ahoj, Báro, povídáme si o psech. Vůbec mi nebude vadit, když nahlásíš Denisu. Kopíruje můj název a jen ji nahlašujte. Mám k tomu ochranou známku. Vyčiko. Vždycky nechce pusu. Vidíte to? Pacholek. Tak, pokračujeme. Jo, takže to bylo, co jsme dostali k Vánocům a pak jsem sestříhala takovej vtipnej silvestrovský speciál. Další video bylo problémová chovatelka psů. Na tohle video bych vás chtěla poprosit mrknout, protože je v tomhle taková určitá naděje, jak řešit množírny. Ale musí se spojit lidi, nevyřeší to jeden sám člověk. Napiju se, začínám jí žížu. Já. Vinix klub. Je hezké, že se zajímáš o zvířata, která týrají zlí lidi. Děkuju moc. Na čištění zuby správná holka. Jaká Denisa pořád? Prosím tě, Deniso, teda správná holka. Denisa je jedna holka, která týrá psy. A já jsem na ní upozornila a ona za trest, za to, že jsem si do ní rejpla, tak začala používat název Psí magazín. A vlastně založila si svůj kanál a dává tam videa pod názvem Psí magazín, jenom proto, aby si nahamtala sledovanost. Protože ona to dělá i v ostatním youtuberům, že se vlastně takzvaně přiživuje na jejich jméně. Ale já to nějak jakoby neřeším, protože vlastně ona... A další je tady, zdravím a děkuju za odběr. Ale mě to je vlastně fuk, protože víceméně ona mě tím tu sledovanost sama zvedá, takže... Ale jestli zase týrá zvířata, tak rozhodně to nechci ignorovat a zase bych to řešila, takže pak se na to musím mrknout, co se tam děje na tom kanále. Tak. Jo, takže to bylo to video problémová chovatelka psů. No a poslední video, který je nový na Psi magazínu a na co se ptal i Martin, tak to je číkoušku. To je do mě šťouchá, že se chce mazlit. Tak si stoupni. Tak si stoupni. Tak to je z přednášky Hlavou proti zdi, kterou pořádala organizace nebo neziskovka, nebo co to vlastně je, Animal Eye, a byla to moderovaná diskuze na téma zoomafie. Vystupovalo tam pár lidí, mezi nimi byla právnička, která se věnuje téhle problematice a hodně prosazují různé věci skrz množírny. A potom tam byl zástupce z Anonce, což bylo strašně zajímavé v tom, že vlastně povídali o tom, jak Anonce bojuje proti množírnám psů. Což je úplně skvělá věc, já nevím, jestli to víte nebo nevíte, já bych vám to vlastně mohla rovnou ukázat. Dejte mi setinu sekundy. Já si to tady najdu a nachystám. Protože vlastně Anonce je jeden z mála webů, který bojují proti množírnám psům a to, že blokují inzeráty množitelů. Je tam možnost podat stížnost na ten inzerát, ale musíte proto mít doložený fakta. Počkejte, já si tady... Jo, já si nejdřív musím zmenšit kameru. A to udělám třeba takhle. Já nevím, kam se mám schovat, abych nepřekážela. Jo, tady. Dudu. Tak, jdem na to. Ne, to je zase tohle. Tady. Jdeme na psy a štěňata na Anonci. A teď se tady podíváme, dáme, tady jsou samý papírový, to je dobrý,
Tady to je taky papírovej panotek. Tady ta inzerce je pěkná, ale horší to bude na tom bazoši, na který bych ráda koukla. Tady to jsou samý papírový psy, no nicméně nevadí. Já vám to ukážu na nějakým tom, ale nebudem to jako dělat reálně. Každopádně, kdybyste v anonci narazili na nějaký inzerát, který byste věděli, že je od množitele, který chová ty psy ve špatných podmínkách, nebo třeba inzeruje opakovaně vrhy, je dobrý si všechny tyhle ty věci nějak sepsat, abyste na to mohli upozornit. Jo, super. To jsem přesně potřebovala. Ono to nejde. Tak počkejte, já za chvilku vypnu tu obrazovku a v momentě, kdy se mi to tam načte, tak to tam... Tak... Du. Pardon. Já se nemůžu trefit na střed. Ne. Tak, no tak budu křivě. Nevadí, čekejte, já to zkusím znova ten inzerát nějaký načíst. No a vlastně to se tam řešilo na té moderované diskuzi v tom, že vlastně když 111, děláte si srandu, jakože je tady 111 lidí, ne 59, nebo co 111, co tam píšete 111? Já nevím, co tam píšete 111. Já vám nerozumím. Vysvětlete mi to, co to tam předvádíte. Ha, už se mi načet ten inzerát. Jo, mám to, tak počkejte, jdu zpátky. A vy mi zatím vysvětlete, co to tam děláte s tou 111, já tomu nerozumím. Takže, tady jsem si najela na anonci na ten inzerát. A když si na tom inzerátu sjedete takhle níž, máte tady i třeba, co se mi taky od té anonce hrozně moc líbí, že dělají, že můžete tady připravte pejskovi jeho nové bydlení. Přemýšlíte o pořízení nového čtyřčlenného člena domácnosti, podívejte se, co všechno byste měli mít, než se ho přinesete. Dokonce tam je i, pokud byste narazili na podezřelý inzerát, neváhejte a nahlaste nám ho kliknutí na tlačítko stížnost přímo tady u inzerátu. Jo, takže tohle je věc strašně důležitá a pokud můžete, chtěla bych vás poprosit, abyste tuhle věc šířili mezi ostatní, napsali to třeba do různých skupin na Facebooku proti množírnám, že vlastně tahle možnost je, nebo třeba kdybyste se setkali s někým, kdo měl štěňátko z množírny, dám příklad, nějaká vaše kamarádka by si pořídila pejska, měla by s ním problém, zjistili by, že byl z množírny, tak by bylo dobrý najít ten inzerát toho člověka a nahlásit ho. A tady vlastně vidíte to tlačítko stížnost, na to kliknete a tady už vyberete, že chcete stížnost na podvodný inzerát nebo jiný problém s inzerentem. Tady dáte váš e-mail a buď necháte jenom vyloženě dobrý den, prosím o revizi, anebo ideálně tam něco dopíšete, tady odkliknete, že nejste robot. Takže například tohle se řešilo na té konferenci, na té moderované diskuzi. Je, vidí kamera. Proč mi to nejde zvětšit? Dobrý. Na té moderované diskuzi. Co děláte s těma číslama? Já to furt nechápu. Jo, že mě máte rádi, proto tam, kdo mě má rád, musí napsat 111. Aha, tak to jo, ježiš, vy jste zlatý. Takže tohle se řešilo na té moderované diskuzi. Já to mám i celý natočený, takže určitě o tom vyjde taky nějaký video. Dělala jsem rozhovor přímo s tím klučinou z té inzerce. Takže to byla jak ta právnička, tak zástupce od anonce. Myslím si, že tenhle ten krok blokování ty inzerce množitelům je úplně skvělý a myslím si, že je to strašně důležitý a že by to měly dělat všechny tyhle ty inzertní portály.
No a v neposlední řadě tam byla i zpěvačka Monika Bagárová, která se rozhodla bojovat proti množírnám psů. A to je právě poslední video, který jste mohli vidět na Psím magazínu, kde vlastně povídá o tom, jak se vlastně k tomu, že se rozhodla bojovat proti množírnám psům, dostala a že by taky hrozně ráda pomáhala pejskům v romských osadách. Tak, myslím si, že jsem to shrnula. To, co jsem shrnout chtěla. Co, baví vás to ještě? Je vás tady 55. Wow, a 140 palců nahoru. Krása. A kolik nám chybí odběratelů? To asi nedáme těch 6000 dneska, ale věřím, že zítra tam budou. Musej. Ale už chybí fakt málo. Už chybí jenom 47. Bavni, nebavnu. Takže, první hodina streamu je za náma. Chvilinku s váma zase pokecám. Ohledně videí můžete mi napsat, který video se vám líbilo z těch nejnovějších nejvíc, jestli třeba jste rádi, že Monika Bagárová se teďkon vrhla taky do boje proti množírnám. A za chviličku se vrhneme na... Já si možná půjdu udělat pití. A za chviličku se vrhneme na inzerci na bazoši. Tak. Bary Motiková, co je těch 111? Prosím tě, to si vymysleli, že kdo mě má rád, tak napíše 111. A Nela píše 222, takže nevím, co to znamená. Je legální zabít zdravě čerstvě narozené psa nebo kočku? Myslím si, že ne. Klárka, super stream, pokračuj. 52 mi chybí, jo? Safra, to jsem si myslela, že mi chybí to. Ale mě to ukazuje to jiný číslo. Třeba to mám aktuálnější. Asi se mi to seká. Je. Já hlavně doufám, že mě se to neseká, že mi to všechno hezky běží tak, jak má. Teď to hlásí, že je to dobrý. Ale mělo to evidentně výpadek. Musíš bafnout. To konečně jsou hodný psy, jestli jste si všimli. Tak dopiju to kafičko. A vrhneme se na tu inzerci. Jo, a ještě jedna věc, než se vrhneme na inzerci. Natočíš video, jak cestovat se psem? Budu natáčet video přímo s člověkem, který cestoval se psem a napsal o tom knížku. Takže vydržte a bude. Něco vám chci ukázat. Dovolím si tady takovou malou reklamu, kterou budu dělat sama sobě. Protože mě natáčení videí a tyhle ty věci kolem toho baví čím dál tím víc. Takže jsem se rozhodla si založit druhý kanál a teďkom bych vám ráda něco ukázala. Hrozně moc z vás mi psalo ohledně dovolený v Senegalu, takže bych vás hrozně ráda pozvala na druhý kanál Kaja TV, kterých má zatím úplně jenom 26 odběratelů. Nicméně to nevadí, protože to brzo doženem. Já vám ještě hodím, když tak, odkaz za chvilinku do popisku videa, kdybyste to nemohli najít. Je to na YouTubeku Kaja TV. A udělala jsem tam nový video. Já to tady stlumím. Jo. Nahrála jsem tam dneska nový video, který je z mý dovolený v Senegalu, takže kdyby vás to zajímalo,
Omlouvám se, že tohle to není v obsech, ale kdyby vás to každopádně zajímalo, tak tam povídám ze začátku informace o té dovolené a pak tam jsou ty i... Balí, už mi to vůbec nejde, ale o tom to není, protože je to vždycky hrozné. I nějaký prostě videa, jak kde jsme bydleli a tak. Takže tohle je můj druhý kanál, Kaja TV. Slibuju, že nebudu šidit moc psí magazín, ale budu se teďkon i věnovat trošku tomuhle kanálu, když by to tam třeba šlo a když by vás to bavilo, protože pejskařů je hodně, ale myslím si, že i třeba takový video z dovolený by vás mohlo zajímat. Schválně mi to napište do videa, do komentáře, jestli by vás bavily i videa ode mě z normálního života ala z dovolených, nebo ještě si půjdu udělat pití a teďkon bych vás ještě chtěla vyzvat, abyste mi teďkon do komentáře, než na to zapomněli, napsali, jestli by vás zajímalo video o tom, jak se upravujou fotky. Protože mě napadlo, že bych natočila video, základní takovej tutoriál, jak ve Photoshopu upravovat fotky, nebo jak je upravuju já. Takže mi to tam teďko napište, já si jdu udělat pití, přečtu si vaše komentáře a vrhneme se na tu inzerci. Tak, koukám na to, ty jo, vy chcete až takhle, jo, chcete to video o úpravě fotek? Jo, mě by zajímaly, Terka, Eni, jo, píše Nikola, jo, prosím, Stáska píše, jo, moc, Eni, který bafne, jasně, že jo, no super, super, tak to jsem ráda. Super, super. Nový odběratel, děkuju, děkuju, děkuju. Mrknem na to, jestli se mi to načte. Aneta Vávrová, Joker, Maki, Agáta, Martin SK, Annie Kerry, Nela, LPS Sylvie, to jsou všichni, kdo se dneska přidali během streamu. Super, děkuju moc. Krásně se nám to tady schází. Takže jdeme chviličku na vaše otázečky, co by vás zajímalo. O králíkách toho moc nevím, čověče. Ahoj, tady Teruš, zdravím, Terko, čau, ahoj. Děkuju psí zpět za odběr na Kaja TV. Děkuju. Tak, někde jsem tady viděla v dotaz, jezdila si na koni, Klárko, ano, jezdím na koni. Ráda. Je, další odběratel, super, děkuju moc. Dogbridge. Tak, já si přepnu zase na psí magazín. Přepnout účet. Psí magazín. Pište dotázky, co vás zajímá. Já vám ještě hodím odkaz do popisku videa na Kaja TV. Tududu. Informace a nastavení. Upravím to tady. Chvilinku to trvá. Tak.
Kaja TV. Uložit změny. Měli byste to tam mít, takže když byste chtěli se přidat na můj druhý kanál, kam bych chtěla taky točit videa, tak budu jedině ráda, nebo případně, když byste mi pomohli to trošku nazdílet, aby se i tenhle ten kanál dostal mezi ostatní lidi. Už tam jsou nějaký videa, jsou tam videa z dovolený, jsou tam videa, když jsem byla v akvaparku. No, podívejte se na to sami. Budeš dělat stream i na Kaja TV? Ráda bych. Pokud správná holka, kde se dají koupit trička? Napiš mi do mailíku a domluvíme se. info@psimagazin.cz. Je nás tady 65, krása. Ellie and Jack, ahoj, syny youtuberka. Děkuju, děkuju. Wow. Nestíhám ten chat. Má smysl chodit na agility s čivavou? Určitě, pokud by to tu čivavu bavilo, tak to má velký smysl s ní chodit. A je to super něco takového dělat. Píše Elinka, mě mrzí, že lidé nenatáčí na internet o čičinách. Pro některé jsou to totiž lhostejné koule, ale to není vůbec pravda. Má Číča umí i triky. Elinko, já kdybych měla víc času, tak klidně točím i s kočičkama. To říkám jako to, opravdu. Mám ráda jednorožce, to víš, že jo. Na S-Bazaru je podezřelý inzerát. Barfuješ nebo krmíš granulema? Jakými? Katko, my krmíme granulema, mám 70% granule Devoted, což jsou jedny z nejlepších granulí tady na trhu. Přemýšlím, že zkusíme Yogis ještě, ale někde jsem i pár četla, že těm pár psům to nečetlo, tak nevím. Každopádně jakoby základ mají ty Devoted granule, dáváme příchuť losos a potom jim přidávám do toho masa. Kupujem krky, občas nějaký ty vnitřnosti a takhle to dostávají kostičky s morkovou kostičku a takový. Takže my to střídáme, občas jim dopřeju konzervičky, ale fakt ty kvalitní, třeba ze Sušenkova a tak, nebo kupujem aplaus, já tomu říkám paštiky aplaus, anebo ty polívky, ty jsou úplně senzační. Plus psům dávám navíc lososový olej, přidávám do granulí, občas jim tam cáknu trochu citrónu, občas jim tam dám, když třeba jsme nedávali, nesehnali kosti, že třeba jim i drtím z kořápky, takže se snažím, aby tu stravu měli pestrou. Tak. Názor na Brit Premium granule. Musela bych vidět složení. Nemám kočičku. Tyjo, nevím o žádném jakoby psím koučovi z Libereckého kraje, Adel. Ježišmarja, Emily píše, nám jeden veterinář zabil dva pejsky. Našla jsem video, kde na Denisu pes vrčí. Asi prečo to tak je? No, Caitlin, proč asi no? Protože prostě u té Denisy TV je problém v tom, že ty psy to natáčení s ní vůbec nebaví. Já osobně si myslím, že je do toho nutí. Mí psy natáčení třeba milujou, protože vždycky vezmu pamlsky, já vám to teď můžu názorně ukázat. Stačí takhle zašustit a máme okamžitě na hlavě, mají to spojený s tím, že vždycky, když se natáčí, že dostávají dobroty. Takže za mě takhle. Au, někdo mě, Čiko, ty mi vyrveš vlasy. Au, dolů. Pačkej, to tahá. Dolů. Tohle to jsou jejich nejoblíbenější pamlsky teďkon. My jsme to měli v té krabici Doxy. Já nevím, jestli znáte Doxy, jestli někdo z vás odebírá, ale ve vánočním Doxy byly tyhle pamlsky. Ještě tam pár máme. A pomalu, Čiko, pomalu, co tím zadusí. Sedni. Tak. Nevím, jestli to uvidíte. Čendo, dej pac. Někdo se ptal na ty povely, tak tady je máte. Pomalu. No má to voní, že bych si to pomalu. Pojď, Skoty. Že bych si to... Čendo, ne, to je Skoty. Ne. Voní, že bych si to pomalu dala taky. Ale.
poslední. No, takže prostě takhle to ty psi má bavit, když se něco dělá a ne se klepat strachy a tak. Ahoj Nelo, je dobře, je parádně. Budeš ještě někdy dělat soutěž o nálepku? Renčo, určitě, dobrý nápad, dobrý nápad. Soutěž o nálepku bych mohla zase udělat po dlouhý době, třeba v příštím streamu. Naty, celkově Brit není nic kvalitního, pro slepice dobrý, ale ne pro psa. Děkuju moc, Naty. Ahoj Lídio. Ahoj Kájo, narazila jsem na pejsky, co by si zasloužili sdílení. Mohla bych ti ho poslat na mail. Podle mě by to pro ně byla vážně obrovská pomoc. Určitě, pošli mi to na mailík. Je, psí svět, děkuju za sdílení, Kája TV, moc děkuju. Jsem zvědavá, jak se tenhle ten kanál rozjede, moc bych si přála, aby se to taky trošku rozjelo, stejně tak, jako se rozjíždí psí magazín. Tak, přátelé, co říkáte na to, kdyby jsme se teďkon vrhli na inzerci na bazoši? Teda to je dotazů, to lítá ten chat. Tento uživatel je idiot. Ahoj, co se tady děje? Myslíš, že má idiotovi smysl vysvětlovat, co se tady děje? Ne, dělám si srandu. Prosím tě, my tady takhle většinou vo víkendu večer kecáme v obsech. Probírali jsme nějaký věcičky už a jdeme probírat další. Martin Čvá, blbost, Britcare jsou dobré granule. Já nevím, já jsem nečetla složení, takže nedokážu posoudit. Nela Helanová, Káji, sdílela jsem tě. Děkuju moc, jste zlatý. Jste zlatý. Schválně, kolik už nás tady ještě je? Nebo už na to nebudu koukat. Kdyby náhodou z nás tady bylo 6 000, tak mi dejte vědět. Ale dneska to asi úplně nedáme, ale jako snaha dobrá a bude to tam zítra. Já věřím, že zítra to tam bude. Jojo, jdem. Nikola, Brit není zas tak špatný, jsou horší granule. Co mám dělat, když mám pejska z množírny? Nahlásit tu množírnu, napiš mi e-mail nebo na Facebook. Děkuju moc, idiote. Ježiš, to je ale super náhodou, to mě baví. To je super, jako Nik, tento uživatel je idiot, je jako věru jako originální. A fakt mě přijde vtipný odpovídat. Jasně, idioté, nemáš zač, idioté. Děkuju, idioté. 64 nás tady je, děkuju. Děkuju. To, tady se to dneska slejzá. Takže, bando, jdu si tady připravit bazoše. A možná bych si měla to, protože u toho se vždycky rozohním. Je, já bych vám mohla ukázat, jaký mám tričko. A ještě vám něco chci ukázat, protože já jsem něco dostala k Vánocům ještě a nedávala jsem to do videa, dávala jsem tam, já vám to ukážu. Vydržte, já vám ukážu všechno, co mám novýho a pak dáme tu inzerci, jo? Kde jsem tu? Vy jste čekali, že bafnu, co? Já jsem vám ukázat tuhle tu úplně nejperfektnější, nejlepší čepici, kterou jsem dostala od Katie, kterou tímto zdravím, jestli Katie někdy kouká na moje streamy, protože vidíte, že je to úplně nejlepší, čiko, je to úplně nejlepší čepice, cítíte, podívej na to.
Schválně mi napište, jestli se vám ta čepice líbí. Mně se líbí úplně nejvíc brutálně. A taky mi napište, jestli by nebylo blbý, kdybych na streamech seděla v téhle čepici. Co, Čiko? Mám sedět na streamech v téhle čepici. A je tady zase. No. Ha, zdravím, zdravím. Čiko se moc netváří. No, je, něco tady padá. Oh. Takže to je čepice, kterou mi přines Ježíšek. Jestli se vám líbí. A to není všechno. Tady zase začínají řádit. Pak mi Ježíšek ještě přines jednu věc, kterou jste ve videu neviděli, protože já mám jednoho Ježíška, s kterým jsem se viděla až později. A ten mi přines, já nevím, jak to patří. A možná už to trošku poznáváte. Ježíš, jak to patří? Takhle to patří. Je to župánek. Je to župánek. Ježíš, já se upeču. Je to takovýhle župánek s mopsíkama. Vám ukážu nějakýho mopsíka, který bude mít hlavu. Vidíte ty mopsíky? Nevidíte, jde to blbě. Tady. Takže příští stream bude v županu a v čepici s mopsíkama. Co na to říkáte? Jdem na inzerci vteřinu. Já jsem se vám chtěla pochlubit s těma věcičkama. Inzerce. Ne, já jsem se vám chtěla pochlubit. Takže jdeme na inzerci. Rozkaz šéfové, jdeme na inzerci. Takže prostě tohle jsem se vám potřebovala pochlubit, protože to je úplně nejlepší. Takže jdeme se rozepnout. Jo, a já jsem vám vlastně chtěla původně ukázat tohle to tričko. Můj pes je tak chytrej. Počkejte. Že občas ani nechápu, o čem to mluví. Mám takovýhle tričičko, psí. Takže to dnešní módní přehlídka. A jdem na tu inzerci. Musím si trošku učesat. Tak. Už jsem skoro na bazoši. Čekejte, abych si to mohla otevřít. Oh yeah. Oh. Oh yeah. Oh yeah, mě to pak... Ty... Děkuju moc. Já to nevidím, ale uvidím. Doufám hned, se mi to načte, než půjdem na inzerci. Tak, další odběratelé. Ne, proč se to teď se mi to tady seklo? Tak. Dobrý. Vypadá to, že někdo přispěl, že nám někdo přispěl, ale já to nevidím. Takže hned, jak to uvidím, tak to nahlásím. Teď tam lítají zase další odběratele. Ježíš Maria, teď to tady nejde. Nejdem na inzerci. Musím otevřít to nový anonymní okno, aby se mi to tady všechno hezky. Tak, mám to připravený. Co to bylo za zvuk? Já už nevím. Ježíš Maria, teď to tam lítá. Nedělejte mi chutě, nebo vám taky začnu dělat chutě. A vy víte, že já vám umím udělat chutě. Tyjo, jak to, že to tam tak břinká? Co tam s tím blbnete? Kdo vy se furt přihlašujete a odhlašujete, že jo? Že jo? Nebo už vás tam je tolik? Já jsem z toho zblblá. Dělá to tu divné zvuky. 5970, fakt že jo, 5970, jo, my to možná dáme, bando.
že si tomu nechce věřit, že bychom opravdu dali těch 6 000, ale my to tam fakt možná dáme, přátelé. Už chybí jenom 30 lidí do 6 000. Tak se uklidníme. To je tou čepicí. Ale to teď bude nedílná součást streamu. Tyjo, další, co tam, já nevím, co to ty zvuky, furt slyšíte to? Se to zbláznilo, nebo se opravdu takhle přidáváte? Jste to někdo někam nazdílel? No jasně, 5972, už jenom 28. To je napínový, to je napínový. Další! Hej, co jste kdo proved? A ono to tam není vidět, koukám, že vy to nevidíte, ty... Když se to tam objeví, ten bňunk. Měli byste to tam vidět a já to vidím, že to nevidíte. A nevím, co s tím mám udělat. Děkuju, mrknu na to. Je to další. Hej, nechte toho, nebo se nepodíváme na ten. 5973. Je to tak? Nebo už dokonce 4. 5974, takže už jenom 26. Tak jdem na tu inzerci, ne? Já už to slibuju dlouho. Ale já jsem teď z toho taková překvapená, protože já jsem nečekala. Tyjo, další 500, takže 25. Slyšíte to, ale nevidíte to. Nevím, proč to není vidět. Naty, já to sdílela na Instagram se dva... Tyjo, děkuju moc, Naty, děkuju moc. To já odhlašuju a přihlašuji odběr. Sovčo. Ale kdyby si přihlašovala a odhlašovala, tak je to furt jeden tam a zpátky. Ale fakt přibývaj, děkuju moc. Čenda si začal hrát. Je, to by se líbilo Martinovi, s čím si začal. Čenda si teď začal hrát s Račkou od vás. Děkuju LPS. Děkuju. Proč tam mám 5930? To nevím, proč to tam máš. Ježiš, vy jste zlatý. Tak jo, jdem na tu inzerci, ať to neprodlužujem. Čenich. Koukej, Martine, opět. Protože tuhle tu hračku jsem dostala od fanoušku a je opravdu... Čendo. Já bych chtěla, abyste viděli, on se teď bude smát. Pojď sem, pojď blíž, ne skotina. Já bych chtěla vidět, abyste teď viděli ten jeho úplně uhrančivý vidíte, jak chechtá. Čendo. Tuhle hračku jsme dostali od fanoušku, je fakt oblíbená. Už má jenom vatu v těch nohách. A Čenda poslední dobou hrozně začíná milovat hračky a hrozně si s nima hraje. Přitom na to moc nikdy nebyl. Takže já ho nechám si hrát. A možná se fakt dostaneme k té inzerci. Děkuju moc. Ty se nepečíš v té čepici? Zatím ne. Eni, asi mě úplně nemůžeš navštívit, ale budou, jakmile bude léto, tak budou nějaký srazy. Takže tak. Kájo, zítra jdu koupit deky a vyrábět hračky podle tvého DIY. No super, tak to mám fakt radost. To mám fakt radost, že můj DIY návod na přetahovadla slouží, protože já tenhle ten miluju. Tak, bando, jdem na tu inzerci. Martin hlásí 70 lidů. Martine, hlásím, že hračka stále žije. Kdybys viděl, jak tady Čenda úplně. Tyryry. Chychták. Tak bych šel. A co vy dva si tam hrajete? Líbí se to Čikovi? Skotina, ticho tady bude. Jdeme na to. Bazoš mám připravený, dáme tam obrazovku. Omlouvám se, teď chvilku nebudu na chatu. Mrknem na to. Takže, tududu, kdyby se mi to seklo, tak já vůbec nevím, že se mi to seklo, jo, takže mě nechte odpovídat a já až to dopovídám, tak si toho všimnu, že nevysílám.
Největším rájem pro překupníky množitele psů je bazoš.cz, protože se tady dají inzerovat psy. A my se teď mrkneme do rubriky psy u zvířat. A aby jsme trošičku eliminovali miliardu inzerátů, tak protože já jsem z Prahy, tak tady zadám Prahu. Před chvilkou jsme koukali do inzerce Anonce a tam jsme viděli, že tam bylo mnoho pejsků s papírama. Jsem schválně zvědavá, jak to bude vypadat tady. Prodám štěňátka Yorkshire Beaver, pejsci bez PP. Takže hned první inzerát z Prahy 4, bezpapírovej, pro mě ukázkové strašný inzerát, už jenom v tom, že je tady fenky a pejsky k odběru okolo 21. To je všechno, co vám k tom inzerátu ten člověk řekne, což se mi nelíbí. Stejně tak se mi nelíbí, že na těch fotkách, když je takhle projíždím, tak nevidím, že by na nich byla maminka. Co ale zas musím podotknout, že je dobrý, je, že tam je těch fotek víc, že evidentně je to v domácím prostředí, takže to nebude nějaká asi evidentně nechutná množírna, ale bude to klasický domácí množitel, který se snaží vydělat na prodeji psů bez papíru. Není tady cena, to je možná lepší, protože nechci vědět, kolik stojí. Tady máme krásný ukázkový inzerát, jak by to mělo vypadat. Chovatelská stanice zadává štěňátka bílého knírače s papírama. Píšou tady, že jsou k dispozici dva pejsci, jedna fenka, že jsou odchovaná s péčí, láskou v rodinném domečku se zahrádkou a dětmi, že je to sportovní plemeno, který nelíná a že jsou v populární v barvě, že se dobře vychovávají. Jo, prostě takhle vidíte, že by měl vypadat ten inzerát. Jsou pravidelně odčervovaná s mikročipem, europasem a očkováním. Štěňátka jsou po výborných rodičích, otec šampion, předpoklad vynikajícího exteriéru a povah. Oba rodiče mají zdravotní testy a že je dají jen do nejlepší péče. Takhle já si představuju inzerát, jak má správně vypadat. Klidně by tam toho mohlo být víc, pokud by ten chovatel chtěl, ale samozřejmě jsou tam ty nejdůležitější informace. Možná bych tam ještě třeba napsala jméno toho psa a feny, ale máme tady název chovatelský stanice, takže už si můžete vyhledat a dozvědět se víc. Ruský toj. Zaujal vás pak chovatelský stanice taky. Já bohužel jsem slyšela, že jedna ta chovatelská stanice těch ruských tojů není úplně v pohodě a prodávají drahý papírový nemocný psy, ale nevím, co je tohle zač, takže tenhle inzerát radši vezmem obloukem. A hned třetí inzerát, německý ovčák, štěňata prodám. Štěňata ze zahraničního krytí po špičkových rodičích, krátkosrstý psík a dlouhosrstá fenka. Vypadá to, že teda jsou papírový, jestli tak z toho chápu, cena tam není, je tam kontakt, proč ne? Daručiko, daruji štěňátka. A další tady nějaký množitel. Chci darovat poslední dvě štěňátka ze 7. Matka německý ovčák a husky, otec voříšek. Zůstaly nám už jen dva pejsci, barva černobílá. Jo, takže štěňátka k darování. Štěňátek není nikdy dost, jak si některý lidi myslej. Takže bohužel. Rodéský Ridgeback s papírama, to by mělo být v pohodě. Rottweiler s papírama ke krytí, Rottweiler. Yorkshire s papírama a tady Parson bez papíru za 4 000. Takže máme tady nějakýho množáčka. A přesně takovýhle inzeráty já nemám ráda, kdy jsou jenom psi takzvaně na dece. Není tam ani datum narození, kdy se narodili.
ale píšou, že tam rodiče je možný vidět. Koukneme se na všechny inzeráty a hodnocení uživatele. Co vy to tady děláte? Inzerátů nemá víc, ale já přesně takovýhle inzeráty nemám ráda, bez papíráky za 4 000, to je špatně. Slovenský čuvač z PP, Jack Russell z PP, a tady máme jeden velice podezřelý inzerát, protože jsem už dostala jakoby oznámení na jeden velice podobný inzerát, respektive byl to inzerát od... Ježišmarja, jsem se lekla. Skotina mu ukradla toho plyšáka, teď nechce mu ho dát. S úplně naprosto stejným štěnětem, ale byly tam jiný kontaktní údaje. Jo, tady nabízím k prodeji štěňátka francouzského buldočka, stáří 2 měsíce. Volejte... Čendo, pojď sem ke mně, nech toho. Volejte pro bližší informace. Tenhle ten inzerát se mi nelíbí, a to z jednoho jediného důvodu, nebo respektive ze dvou. A to, ještě bychom mohli zkusit projet ten telefon, ale to se mi teď nechce. Dá se ověřit telefon tak, že si ho skopírujete do Google vyhledavače a u každého normálního člověka by ten telefon měl být dohledatelný a mělo by tam něco najít. Pokud ten telefon vůbec nikde nefiguruje, už i to je divný. Další věc, co je divná, že přesně, je to fotka jednoho štěněte, ne s ostatníma, není tam máma, není tam prostředí, je to prostě pes hozenej někde na nějakou madraci. Fotky jsou velice nekvalitní, vypadá to jak přeposlaný přes Messenger, přes mobil. A mně se tohle nelíbí, prostě, takže já bych určitě takovejhle inzerát bych rozhodně nedoporučovala, protože bych se nedivila, kdyby to bylo od nějaký množky nebo překupnice, ale samozřejmě nemůžu křivdit, já jsem proti množení psů bez papíru, jsem jedině pro množení psů s průkazem původu, se zdravotníma vyšetřeníma, anebo 4 000 takovýhle částky dávat za křížence z útulku, nebo ještě menší částky. Takže tohle je za mě první velice podezřelý inzerát, který by mohl být z nějaký množírny nebo od nějakého překupníka. Pražský krysařík s papírama, Stafford, Bulík s papírama, další pes s papírama. Jsem teda mile překvapená, kolik těch psů s papírama tady je. Další papíry, což je super. Protože vždycky ten bazoš bývá plný psů k darování a psů bez papíru. Pejsek, americký pitbull. 6měsíční pejsek amerického pitbulla, jmenuje se Max, je velice přátelský, pár povelů už umí, jen se mu nechce doma, že se doma počurává. Bohužel mám na něj alergii a nedostatek času. Dám pouze do dobrých rukou. Cena k jednání, ale myslím, že pejsek není věc, aby se jednalo o peníze. Takže tady paní Martina Blahová má bohužel na pejsánka alergii. Je to půlroční štěňátko amerického pitbulla. Ty alergie jsou bohužel velice častý důvod, proč lidi dávají pejsánka pryč. Beagle štěňátka k adopci. Je to zvláštní z Horoměřic, že jsou za 1500 k adopci. Že nejsou z PP a nejsou určena k dalšímu chovu. Tady čivava bez papíru za 3 000. Ježišmarja, prodám štěně čivavy. Je očkovaná a odčervená. K odběru i hned. A kde je ta čivava? Já jako sorry, ale tohle fakt není čivava. To nemá s čivavou. To možná to má tak 10% z čivavy, ne to přání. Možná to má i 30% z čivavy. Ale přátelé, takhle nevypadá čivava. Podíváme se názorně, jak vypadá štěně čivavy. Ano, dáme si tady čivava. Štěně, dáme si tady obrázky, nebo ještě bychom mohli dát čivava štěně s PP, aby nám tady nevypadávali takový chcípáci. Takhle vypadá štěně čivavy, ano. Pěkný štěňátko čivavy.
tady vidíte, že to není chihuahua. Nehledě na to, že vidíte, že už tak je docela možná i velký, nevíte, co z toho vyroste. Takže tohle opravdu, opravdu není chihuahua. Podívejte se, jak chihuahua má malý ouška, když je štěňátko. Vůbec. Vůbec. Koukneme na všechny inzeráty. Aha. A vidíte tam to hodnocení. Si děláš srandu, tohle mají být chihuahua. Tahle chihuahua není čistá. Je to ořek, že se nestydíte podvádět lidi. Prej chihuahua. Další komentář. Tenhle pejsek okolo chihuahua snad ani neproběhl. A ta cena, to nemyslíte vážně. Ano, naprosto souhlasím s těma komentářema. Nejradši bych taky ohodnotila, ale nechce se mi teďkon přihlašovat. Takže to je fakt jako drzost prodávat takovýhleho psa za 3000. Štěňata irských setrů s průkazem původu. Tady další papírový psy. Tady. Hravý pejsek kříženec. Co to je? Nějaká paní Hanušová. Kříženec má tézák s Yorkshirem tatínek Beaver. Škoda, že tam nepíše cenu. Docela by mě zajímalo, kolik za ty štěňátka chce. Nicméně, tohle to nebude množírna, ale množitelka si myslím, protože vidíte, jsou to hezký fotečky, má je doma. Přesně nejsou to fotky někde psa, třeba jako tady, kde je hozený na posteli, ale třeba tady vidíte, že ty štěňátka aspoň jsou focený doma, tady někde na balkóně nebo tak. Není to vyloženě někde, ještě dejme tomu, ale rozhodně jsem taky proti takovýhlemu zbytečnému množení psů. Můžeme se potom podívat ještě jednotlivě na daruji psy. Ježíš, Shiba Inu. Šibáčci, po rodičích s papírama, cena 8000. To je překupnice, tohle je překupnice. Tohle je překupnice a změnila, ne, tady dala jiný telefon. Prosím vás, tohle je známá překupnice psů, která pravidelně překupuje. Takže tenhle ten inzerát rozhodně ne. Poznám to podle toho telefonního čísla, který má 909 na konci. A je na Praze 10 v Křeslicích, takže to je 100% ona. Takže tomuhle inzerátu bych se vyhla obloukem. Ohrádka. Ještě mrknem. Jo, tohle je taky pecka, to už jsem viděla. Taky prodává křížence za 4 až 6 tisíc z Prahy 8. To bych taky rozhodně nedoporučovala něco takového. Prostě další, ježišmarja. Chihuahua Shih Tzu, no to je fotka. Jaký divný. Ani tam není, jo, 3500, no. Takže vidíte, že ještě jsme furt na dnešním datumu a těch inzerátů je tady prostě strašná raketa. Nicméně, na co já bych chtěla poukázat, tak to je to, já ještě jenom tak ze zvědavosti to tady projedu v rychlosti. Na co chci poukázat, tak tady někdo to úplně zaprskal v oblečkama, to bych zakázala takhle inzerovat. Chovatelka bostoňáků, štěně Maltés. Jo, a tohle je, myslím, taky množka. Ale to bych kecala. Ale Maltézáky z Prahy 9 a ještě Shih Tzu a takovýhle, tak prodává taky jakoby jedna množírna. Ale to bych to musela ověřit podle telefonního čísla, jestli to jsou oni. Za kolik cenu? 5000, Fenka 6000. No, takže vidíte, že ta inzerce je opravdu nadupaná psama, že o ty psy jakoby není rozhodně žádná nouze. A ještě uděláme jednu věc, a to, že napíšeme daruji. A uvidíte, kolik těch pejsků je jenom k darování. Na tyhle ty jsme koukali, tady je dvouletý pes k darování. Daruji štěně.
dvě fenky, pětiměsíční, z rodinných důvodů. Jezus, ta je ty jsou krásný. Podívejte, je hrozně hezoučká ta fenečka. Jo, takže tady k darování od inzerujícího Roberta. Daruji černého pejska 3 roky. Daruji přátelskou fenku. Hledá se nový páníček pro 18měsíční fenku Nikki. Je velmi přátelská, hravá, nekonfliktní a přítulná. Majitelé přišli o dům a nemohou si ji nadále nechat. Hrozí jí útulek. Vyžaduje pravidelný pohyb, je zvyklá na celodenní pobyt venku. Jedná se o křížence. Nikki potřebuje mírný výcvik a pořádně se vyběhat, ale pak bude skvělou společnicí. Více info do zpráv. Takováhle krásná fenečka, která měla chudinka smůlu, že přišla o páničky, nebo má přijít. Čínský naháč. Dobrý den, daruji s těžkým srdcem 4letého psa jménem Milo, pouze do dobrých rukou. Je hodný, mazlivý, snáší se skočky a jiná zvířata mu nevadí. Až na psy. Před 2 lety ho pokousali a od té doby se bojí. V jejich blízkosti je agresivní, takže radši někomu bez psa. Je zvyklý na vařené maso, nejí granule ani konzervu. Je očkovaný od červený, na děti je taky hodný. Blá, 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 blá. Důvod, proč ho dávají pryč, tam není. Těžko říct, co se tam stalo. Daruji štěňata. Moskevského strážného psa. Fúha, to budou obři. Pořádný fotky tam teda nemají. Daruji štěně. Stav malinos. Daruji 9měsíčního křížence. Povaha 100% malinos. Velmi aktivní, rychlý, temperamentní, již nyní výborný a hlasitý hlídač. Pes je absolutně zdravý. Důvodem darování je jeho nevhodnost držení v pražském bytě. Zahrada je hlavní podmínkou pro jeho darování. Ne k řadovému domku a absolutně nevhodný do bytu. Je vhodný pouze pro zkušeného kynologa, který si poradí s temperamentem a chutí do práce, jakou malinosové mají. Pes není rozhodně zlý, má obrovskou chuť pracovat. Nyní v základním výcviku velmi výrazný kořistnický put, silný zákus, vhodný i na pachové práce. Je to pes pro velmi aktivního kynologa nebo sportovce, který mu umožní využití jeho temperamentu. Vhodný i na ostrahu objektu. V budoucnu pravděpodobně razantní obranář. Jako mně se třeba tenhle ten inzerát líbí, že tam jako opravdu specifikuje, jakýho pána by si pro toho psa představoval a moc bych mu ho přála. Jo, tak já myslím, že bychom inzerci mohli pomalu, ale jistě ukončit. Ještě se podíváme schválně, jenom ze zvědavosti. A to nedáme Prahu, ale dáme celou a dáme mini čivavu, protože jsem mile překvapená, kolik je v inzerci psů s papírama a že tam není za stolik psů bez papírů. Ale bohužel jsme narazili i na opravdu otřesný. No jo, mini čivavy jsou tady stále. Jedna mini čivava. Ježiš, hledáme pejska ke krytí mini čivavu, pane bože. Zarezervuj si čivavu mini na červen. Štěňátko, pejsek, mini čivava bez PP. Bože, bože. Tady je další. Scháním mini čivavu modrá lila. Koupíme čivavu mini. Čivava mini. Čivava mini. Mini čivava. Fakt je tady mini čivav, strašně moc mini čivav. Bože můj, lidi, pomožte nám vymítit mini čivavy. Ticho. A jako poslední, na co jsem hrozně zvědavá, jsou brabantíci. Protože mě hrozně zajímá, kdo przní brabantíky.
Protože já sama mám brabantíky a vím i který chovatelé nejsou úplně top a který jsou. Brabantík Grifonek s papírama Radilová. Nevidím cenu, nevadí. Brabantík s papírama, Grifonek, Brabantík, Havlíčkův Brod. Cena 6 tisíc. Takže tady Havlíčkův, Ježíš Maria. Tak ten je hodně vtipný, tenhle ten. Takže tady vidíte, že inzerát z 6.1. za 6 tisíc, kupní smlouva a granule do začátku, to je super, ale zajímalo by mě, jestli mají papíry za tuto cenu, pochybuju. Další množka brabantíků bez papíru, 3 měsíce za 10 tisíc, paní Koryčanská. Prosím vás, paní Koryčanská, dejte si facku a množte brabantíky pouze po uchovnění, protože já opravdu nechci, aby se s brabantíkama tady stalo to, co se stalo s mopsema a francouzskýma buldočkama. A rozhodla jsem se, že tenhle ten rok se zaměřím na tyhle ty množky takovejhle brabantíků a tak jako všichni, kteří chtějí řídit auto na silnici a musí mít řidičák, tak vy všichni, kteří chcete množit brabantíky, tak splníte to, co splňovat máte. Dáte 3 uchovnění a budete množit jenom na zdravých a psychicky pohodě vyzrálejch psech a nebudete si prskat brabantíky tady do bazoše za 10 tisíc. Naprosto a striktně s tímhle nesouhlasím. Naprosto. Takže paní Koryčanská, myslím, že se letos uslyšíme. Tady nabízí ke krytí bez papíru další adept na to, aby se mu vysvětlilo, že tohle je špatně, protože prostě je to špatně. Proč krýt psa bez papírů, jenom protože je správný povahy a je zdravý. Má rodiče s papírama, tudíž by bylo úplně velice jednoduchý nechat pejsky uchovnit. Scháním štěně brabantíka, našla by se nějaká dobrá duše, která má nebo bude mít štěňátku, feňku či pejska na pohlaví, až tak nezáleží. Cena do 6 tisíc. Jana. Janí, myslím si, že budeš mít trošku problém sehnat brabantíka za 6 tisíc, ale dá se, nebude to asi úplně štěňátko. Nicméně tohle je věc, kdybyste někdo měl chuť, čas a dokázali byste pádně vysvětlit tady pánovi, proč nemnožit bez papíru. Chtěla bych se na tohle v tomhle roku zaměřit. Ráda bych udělala nějaký vzor e-mailu, kde by to bylo stručně a jasně vysvětleno. A vždycky bych to těm lidem posílala do e-mailu, aby se nad sebou zamyslelo. A myslím si, že kdyby tomuhle tomu pánovi napsalo mnohem víc lidí, co si o tomhle tomu množení myslí, protože ten inzerát je veřejný. Třeba by se povedlo něco změnit takovýmhle množákům tohle to jejich uvažování třeba rozmyslet. Takže já se vracím za váma na stream. Doufám, že to tady celou dobu běží, že nám to nevypadlo, že streamujem, že nejsme seklí. Nejsme seklí, vypadá to, že fungujeme. Tak, první dotaz, kolik chybí odběrů? Mrknu na to hnedko teďkon. Chybí nám 21 odběrů. Paráda. Díky moc. Díky moc. Takže vážení, blíží se 10. hodina. Trošku jsem se ke konci rozčílila nad inzerátky. Každopádně si myslím, že je potřeba šířit osvětu a že ten problém toho množení, ty lidi si dost často neuvědomují, že právě tyhle ty psy z toho inzerátu končí často v útulkách. Není pravda, že v útulcích jsou jenom kříženci. Viděli jste, že ta inzerce je i hodně plná pejsků různých kříženců. Ale základní kámen úrazu je v tom, že v momentě, když máte tu chovatelskou stanici a vybíráte pejskovi pána, tak krom toho, že ten pes má průkaz původu, je větší pravděpodobnost, že bude zdravý, tak k tomu je takovej bonus, kterýmu se říká chovatelský servis.
A ten chovatelský servis nedodržují tyhle ty množírny, překupníci a množitelé. Oni někomu pejska prodají a tím to pro ně končí. Troufám si říct, že třeba 80% lidí vůbec neví za rok, za dva, jak se mají jejich štěňátka. Jsou některý ty, který třeba udají štěňátka poblíž nebo se o to přesně zajímají. Píšete si, stihnem Déňu. Mrknem potom, vydržte. Takže se prostě hrozně tím rozšiřuje tenhle ten problém toho nekontrolovatelného množení, tyhle domácí množitelé, nevědomí, co si třeba i tím přivydělávají. Takže budu moc ráda, pokud mi potom třeba pomůžete udělat takovou armádu psího magazínu, která bude šířit osvětu, že uděláme nějaký vzor toho e-mailu a můžeme takovýmhle lidem psát. Možná to je k ničemu, možná je to zbytečná pruda, ale co vy víte, co když napíšem 100 lidem a jeden člověk si to množení rozmyslí a radši ten inzerát stáhne a nebude dál nabízet svého psa ke krytí bez papíru jenom proto, že ho to napadlo nebo proto, že chce po něm jedno štěně. Je nesmysl kvůli jednomu štěněti sobecky přivízt dalších 5. Pokud chce štěně, má psa po rodičích s papírama, má ho uchovnit toho pejska a může mít šampiona. Samozřejmě, pokud nechcete vystavovat, není problém, pes, který ho chcete na mazlení, často vyjde i levnějiš, takže jsou to jenom předsudky, že ty psy jsou tak drahý. Není legální psům stříhat ocasy a já si teda tady armáda psí magazín. A já si sundám tu čepici, už mě z toho svědí hlava. Už se mi zavařil mozek. A chtěla jsem se podívat teda ještě na tu v rychlosti na tu Denisu. Ale můžete ještě mrknu na toho pejska, ale nebudu teď koukat na mail. Já nechci na streamech otvírat maily. Protože by mě asi ranila mrtvice, kdybych dneska večer otevřela e-mail, tím si vůbec nebudu kazit neděli. Chci si tady připravit tu šílenou youtuberku. Jestli to tam má furt. A jestli furt dělá to, co dělá. No jo, tak jo, tak jdu chvilku na chat za váma, pak na ní mrknem. Wow, se zase rozčílim. Ne, tohle jsem nechtěla, bože, já tady klikám sem a tam tak blbě. Kájo, prosím tě, blízko mého města je paní, která má menší ústulek, ale nestíhá ho finančně udržovat, protože o tom ví málo lidí. Nemohla by si prosím nazdílet? Anet, určitě pošli mi to na Facebook nebo do mailíku. Kája Army. Jasně, posílejte. No, jdem to tam hodit, bando. Tu-ru-ru. Takže, asi tady je většina z vás, která už ví, o co go. Takže bláznivka Denisa si založila stejný název Psí magazín, který mám já, protože prostě to tak asi je pro ní skvělý. A neustále přidává, jak vidíte, včera přidala video,
psí magazín, schválně se na to mrknem, jestli... Ne, nechcem reklamu. Jo, tohle je to video, na který jste mě upozorňovali. Jo, a prostě přidává takový clickbaitový videíčka, aby z toho na těch reklamách vydělala co nejvíc. Většinou ji na to moc nekouká, protože jak vidíte, je to nuda. Tady zrovna jenom narvala psovi kameru před čumák. Ale mrknem na tohle. Chihuahua se ráda koupe. Ne, tak to není ono, no to je jedno. Ona má totiž takovou úchylku. No podívejte se, vidíte to, jak se ten pes klepe? A jenom kvůli videu, prostě ona takhle ty psy týrá. Chihuahua se ráda nekoupe. Rozhodně nesouhlasím, aby s psím magazín s tím byl spojován. A že tady je nějaký, vyhodil psa oknem, bože. A vidíte, že ten pes evidentně z toho není nadšený. Jo, můžete mi teďkon oponovat, že já třeba jsem natáčela skotinu, taky z toho nebyla nadšená, jenomže skotina měla zdravotní potíže a koupat se musela. Kdežto tady je veliká otázka toho, jestli ta Denisa toho psa koupat musí. Nehledě na to, že už u ní jednou bylo shledané týrání zvířat a že tohle to není vhodný. Jo, vidíte, jak se ten pejsek prostě klepe. Ten pes není v pohodě. Tady dej odběr pro můj unikátní psí magazín na YouTube. Vidíte, že ona je prostě drzá jak v opice a píše tam, že její unikátní psí magazín na YouTube. Přitom to není vůbec její psí magazín, ale psí magazín je můj. Jo, takže takhle ona natáčí tu čivavu prostě dlouhý minuty, jak se chudák prostě klepe v tom sprchovém koutě nebo v nějaký vaně. Tady vidíte, že evidentně chce vylíst. Bůh ví, jak na ní mluví, co jí říká, protože dává ty uši jakoby dozadu. Schválně mi napište do komentářů, jestli vám tohle přijde normální. Podíváme se na její další videa, co tam má. Pejsek si tady krmení. Tohle nevím, co je zas. Koukám, že se pokoušela o nějaký živý vysílání. Tady vrčící pes, pes co vrčí, před 3 týdny, tak to bude to týráníčko další. No, jako sorry, ale to je fakt jako kráva, protože ona prostě evidentně toho psa dráždí, aby takhle vrčel. A víte, proč to dělá? Jenom proto, aby měla shlídnutí a aby jí šly peníze tady z těch reklam, který tam má umístěný. Prostě vemte si to, že tady se člověk snaží pomáhat psům, snažit se nějakou, získat nějakou tu kačku pro tu osvětu a abych tohle to mohla šířit dál, abych mohla těm psům pomáhat. A pak přijde takováhle nána, která si tam narve název psí magazín a dá tam psa, co vrčí. Jako fakt bych přála, aby jí kousnul do ksichtu. Vždyť to je prostě chudá. No, tohle video si stáhnu a nahlásím na krajskou veterinární správu, aby prověřili, jestli tohle je opravdu, protože ona těch videí tam má evidentně víc takovejdlech. Tady vrčící pes. Tady, co je tohle? Není to zase nějaký vrčící pes. Je. Pardon. Ne. To natáčí psa jak žere. No myslím si, že je dobrý 3-4 videa toho, jak ty psy tady zase týrá. Dostala jsem psa a pes vrčí, jo. Podívejte se, prostě kolik jenom tady bude těch videí, kdy ona natáčí ty psy, který vrčej. No, myslím si, že ohledně tohohle z toho udělám speciál, něco ve stylu Denisa TV opět týrá psy. Je, to jsem nechtěla, vrátím se k vám. Co myslíte, mám natočit video Denisa TV opět týrá psy? Neřešila jsem to s ní přes policii, SISO, řešila to s ní krajská veterinární správa, kde uznali,
týrání zvířat. Proto mě překvapuje, že tohle z toho jednání opakuje. No, jsem jediná, která na Káju vypíná adblock. Na ty děkuju moc. Děkuju moc. Zeman Pavel, ta holka není v pořádku, to video se mi nelíbí. Zemane, díky moc. Ano, ano, mám natočit. Jo, jo, něco už se musí dělat. Dobrá, natočím video na podlouhý době. Myslím si, že by to chtělo zase se trošku ozvat a nenechávat tu holku neustále dělat. Správná holka, jak ji můžu nahlásit? Její videa můžete nahlásit na jejím kanále, vždycky, já teď se k tomu asi neproklikám, ale vždycky je tam jakoby někde možnost nahlásit, já teď nevím, jo, tady, nahlásit, určitě. Jo, musíte být přihlášený a vlastně po straně toho videa jsou takový tři čudlíčky, a tam můžete to video nahlásit. Takže určitě bych vás chtěla poprosit, nahlašujte o 106 a já se pokusím natočit nějaký jakoby názor na tohle, protože se mi to prostě vůbec nelíbí. Seřadím ty videa, kde postupně, kde se mi nelíbí, jak se s tím k těm pejskům chová, aby to viděli i ostatní a aby i ostatní jí napsali na to názor. Protože jedna věc je to, že mi kopíruje název na to, to mě štve na jednu stranu, na druhou stranu to není nic, čeho bych se nějak hroutila nebo to, ale co mě neskutečně krká, je, že točí takovýhle videa a týrá ty zvířata jenom proto, protože prostě si na tom zvedá sledovanost a protože prostě chce vydělávat na utrpení. Je to stejný hnus, je to jako nějaký množírny, je to prostě týrání. Píšete, ať to natočím. Miluju naháče, naháči jsou srandovní. I když nevím co, ale natoč to. Natočím. Psí svět píše, musí mít dobrou. Nám taky odbyly dvě hodinky, které jsem na dnešní stream měla. Tudíž budeme muset, přátelé, dneska končit. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. Shrnula bych to, o čem to dneska celý bylo. Dlouho jsme se neviděli, byl to měsíc, tyjo. Další stream bude zase brzo, ráda bych příští víkend, uvidíme, jak to vyjde. Každopádně, řekli jsme si o skotince, chtěla bych vás strašně poprosit, držte zítra palce, má se rozhodnout, jestli si skotinku paní adoptuje a tím pádem by mohla odjet do nového domova. Řekla jsem můj názor k toulavým tlapkám, myslím si, že těch názorů do budoucna bude víc, ale jelikož se to stále řeší soudně, chci jít k tomu soudu, jak to dopadne a chci se prokousat všema těma neskutečnýma podkladama, který jsem k tomu našla. Kouknu se, kolik nás tady je, kolik nám chybí do těch 6000. Nevím, proč už mi to nedělá zvuk. 5980. Chybí nám 20 lidí. To je fakt těsný, bando. Je to fakt těsný, ale těch 20 už takhle pozdě nedáme. Ráda bych dala příště zase stream v pátek nebo v sobotu. Budu to střídat jednou neděle, jednou, když nevstáváme. Takže tak. Aneška píše, myslíš, že existuje opravdu důvod, proč dát pejska pryč? Myslím si, že se člověk může dostat do situace, kdy opravdu musí dát pejska pryč, ale myslím si, že mnoho těch situací se dá i řešit. Kájo, natoč to video s tou Denisou. Ano, ano, ráda bych. Zdarec, Klary. Zuzana, držíme skotince palce. Mrknu pak na Messenger, mrknu na mail. Nekonči, ještě nemáš 6000, až pak skonči. Nekonči.
Já bych ráda nekončila, ale mohlo by to trvat hrozně dlouho. A já třeba teď to vypnu a ještě mrknu na ty videa o té Denisy, když to mám teď otevřený. Takže bych se k tomu rovnou mohla vyjádřit, rovnou to popostahovat, napsat si to. Takže se omlouvám, ale dneska budeme už pomalu, ale jistě končit. Vy, který mě znáte, víte, že končím často dlouho, ale ne, já to dneska utnu. Těch komentářů. Ty komentáře, Denisu. Tak jsem ráda, že jsem ukojila vaší bulvární touhu s Denisou TV. Michal píše, dobrou noc, Kájo, rád jsem tě zase viděl, díky za stream. Děkuju, Michale, taky přeju dobrou noc. Martin píše, že psal na psí magazín, Tami, že by mě ještě poslouchala. Je, vy jste zlatý. No, Annie, který, napsala jsem jí koment. Děkuju moc všem, který teďkon trošku vybuzerujete Denisu TV za to, že týrá psy a kopíruje psí kanál, teda psí magazín. Jen do ní, Kája Army, puste se do té cácory zlobivý, ať netýrá ty zvířata. A nejlepší by bylo, kdyby ty psy zabavili, aby nemohla točit takhle. Jdeme chrnět, bando. Psiska tady spějí, takže je nebudu budit, aby se rozloučili. Jsem ráda, že jsou v klidu. Děkuju, že jste koukali. Děkuju všem, kteří koukali od začátku až do konce. Pevně věřím, že jste si z dnešního streamu něco vzali, že vám to něco dalo, že vás to bavilo. A hrozně moc děkuju, že jste to tak nádherně hypovali a že tady přibylo zase strašně moc lidí a jsem strašně, ale strašně moc zvědavá, kolik se nás tady sejde při příštím streamu. Poslední věc, co bych vám řekla, na co se můžete těšit. Martin se ptá, promeškal jsem začátek streamu, jak to dopadlo se Skotinkou. Zítra budeme vědět, byla tady hrozně milá paní, zítra budeme vědět rezime, jestli Skotinka najde nebo nenajde domov. Nový videa, těšte se na další videa z tiskový konference nebo spíš moderovaný diskuze Hlavou proti zdi, která byla proti množírnám. Krom toho, že jsem točila rozhovor s Monikou Bagárovou, bude tam i něco z právního hlediska o množírnách a taky ohledně inzerce s anoncí. Snad jsem na nic nezapomněla, už se mi plete jazyk. Takže tak, bando, děkuju moc ještě jednou, mějte se krásně, pomuchlejte vaše chlupáče a zase někdy brzy naviděnou. Čau, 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 čau!